Zdar lidi, tady Doč. Dneska jsem doexpil svého variora na stovku a rád bych vám ukázal jeden šikovný triček, který můžete udělat v Ashranu, abyste si, řekněme, teď vypůjčili nějaký peníze. V průběhu expení jste mohli zjistit nebo narazit na věci, které se jmenují takhle. Jsou to různé knížky, za které si můžete vy tady kupovat blueprinty v Ashranu. Normálně si je kupujete za goldy, kupujete si je ve svý garisně, ale když máte tyhle ty knížky, tak můžete ušetřit relativně, já nevím, 1500 goldů. A je tu jeden šikovný trik, kdy vy vlastně pomocí těchto knížek si můžete vydělat nějaký goldy, když třeba expíte alta, kde nebudete stavět ty velké budovy, jo, což jsou tyhle ty červené knížky, nebo kdy nebudete stavět ty modré budovy, nebo kdy nebudete stavět vlastně vůbec nic, protože do toho nechcete spát goldy, ale zároveň chcete ty knížky nějak využít. Tak zajdete do Ashranu a tady vlastně výměnou za tu knížku získáte blueprint. No a ten blueprint tady se dá prodat za plnou cenu. Jo, takže 1500 goldů vy dostanete rovnou na ruku. Buch, prodám, vidíte, 1500 goldů. Jelikož jsem měl ty knížky dvě, tak koupím další ten blueprint. Bum. A vidíte dalších 1500 goldů. Buch. Docela vás to boostne, pokud máte těch knížek vícero, když děláte všechny ty questy, tak se vám nahromadí, tak je to docela solidní kapitál. Ty peníze tak jako tak, když budete je chtít upgradeovat vaši garrison, tak ty peníze do toho budete vracet stejně zpátky, ale teď, pokud nepotřebujete nic takového dělat, tak se to vyplatí zajít si tady do toho Ashranu, přesně na tohle místo, do Warspearu, a vyměnit ty knížky za blueprinty a ty potom prodat. Tak, pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu rád. Přihlašte se k nám na Facebooku, je nás tam málo. To je ode mě všechno a zatím se mějte.